Já jsem podle toho, kde jsem, tak tím jsem. A když člověk překládá ty rozhovory z té němčiny, tak si uvědomí, že je to doopravdy přesně tak, protože tam, kde je ta společnost mnohem intelektuálnější, nebo ta média jsou intelektuálnější, tak on mluví úplně jinak. Mluví prostě jako profesor sociologie. Když mluví s Právem nebo s těmi Mladou frontou dnes, tak evidentně mluví jako plebejec, což tam by si nikdy nemohl dovolit v těch médiích, aspoň v těch zásadních, v kterých on mluví. Tam je dokonce jeden rozhovor z takového filozofického časopisu a tam doopravdy ty jeho postřehy a konotace jsou velice pozoruhodné, zajímavé, provokativní a takhle tady on se vůbec nemůže vyjadřovat, protože nemá kde. Tady proto v médiích není prostor, nebo byl by někde v těch velice okrajových, nízkonákladových, které to ani nenapadlo, protože si neuvědomí, že on je toho schopen.